Od 20. do 21. ledna 2024 se v lyžařském areálu Vejsplachy ve Vrchlabí konalo již druhé kolo českého poháru biatlonu Žáctva celé republiky. V sobotu chlapci a dívky soutěžili ve vytrvalostním závodě klasicky. Zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám, želáš život, teče dál, tak ho přece v sobě nech, než tě navždy dojde dech. Když nemůžeš, přidej víc. Po oba dny závody doprovázelo velmi pěkné počasí a výborné sněhové podmínky. Když nemůžeš, přidej víc, zakřič prostě z plných plyn si to dáš, a to máš, že to dáš. Z plánu rychle se jde, hned máš důvod, a proč to nejde. A problém schůzí, máš v ní zmatky, předneš o krok, ale o dva zpátky. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám, želáš život, teče dál, tak ho přece v sobě nech, než ti navždy dojde dech. Když nemůžeš, přidej víc, zakřič prostě z plných plic, slovo nejde. V neděli si to žáci rozdali ve štafetovém závodě dvojic, opět klasicky. Se návnada, to všechno, co máš hrát, stačí vstát.